Balada o očích Topičových. Utichly továrny, utichly ulice. Usnuly hvězdy okolo měsíce. A z města celého v pozdní ty hodiny nezavřel očí svých jenom dům jediný. Očí svých ohnivých, co do tmy křičí, že za nimi uprostřed strojů, pák, kotlů a železných tyčí dělníků 10 své svaly železem propletlo, aby se ruce a oči jim změnily ve světlo. Antoníne, topiči elektrárenský, do kotle přilož! Antonín dnes, jak před lety 25, železnou lopatou otvírá pec. Plameny rudé stát syčí a letí, ohnivá výheň a mládenec. Antonín rukama jež nad oheň stuhly, přikládá plnou lopatu uhlí, a že jen z člověka světlo se rodí, tak za uhlím vždycky kus očí svých hodí. A oči ty jasné a modré jak květiny, v pramencích drátů nad městem plují, v kavárnách, v divadlech, nejraději nad stolem rodiny, v radostná světla se rozsvěcují. Soudruzi, dělníci elektrárenští, divnou ženu vám mám. Když se jí do očí podívám, pláče a říká, že člověk jsem prokletý. Že oči mám jiné, než jsem měl před lety. Když přišla se mnou k oltáři, jako dva pecny velké a krásné byly. Teď prý jak v talířku prázdném mi na tváři, po nich jen drobinky dvě zbyly.